Dobrý den, dámy a pánové, všichni vás zde vítám. Zleva se k nám blíží hlavní technika 13. dělu Přeleckého kruhu. Jedná se o 150 a samotnou kanálovou hodnici v tom 77. Dělo Přelecká zran postavená na podvozku Tatra 800-8x8 s automatickým nabíjením schopná zabezpečit účinnou partner a polní obraný objekt. To by nemělo. Daná je určena především po střelbě ze zakrytých polevních postavení, což znamená především provedení nepřímé střelby na velké vzdálenosti a je schopna vést i přímé. Kapacita tohoto systému činí 36 stran, celková vezená zásoba manuce ale odpovídá 60 výstřelům. Maximální kadence činí 4 až 5 výstřelů za minutu. V případě poruchy automaticky... Máš tu kapucu. Jedna. Mně se to nelíbí vůbec. A mně se to tak... Pod firmami. Jo. Já to... Tak co pedala? Už to dopadlo do prdele, nedopadlo. Tamhle už to dopadlo. Thank you.